takovej. Je to tím, že mám jinou krev? Kuba měl s tou krví pravdu. Cože? My máme Ačko, on má B. A plus A dá vždycky jenom A, nikdy z toho nemůže být B. Když vaše dítě... Jde o to, že nám Jakuba vyměnili v porodnici. Není vaše. Martine, Jakub patří se. My jsme jeho rodiče. Nemocnice podala trestní oznámení, takže to teď začnou vyšetřovat. Co se v takových chvílích dělá, když vám někdo chce vzít dítě? Jednou se to rozví. Nerozví. Co je víc, krev nebo cit? Ty jsi si jistá, že víš, koho by si vybrala? Nový rodinný seriál Kukačky od 8. ledna na Jedničce.